Martin Slavík působí v Teplicích už od září roku 2006, přesto za posledních 6 sezon odchytal jen 19 ligových utkání. Je to muž, od kterého se čeká, že bude kdykoliv schopný zaskočit za týmovou jedničku. A když je teď Tomáš Grygar zraněný, přišla Slavíkova chvíle. Já mám snad nejvíc odsezených zápasů v lize, takže samozřejmě jsem rád, že jsem tam dostal, i když je to blbý, že kvůli Tomášovému zranění, ale já si to užívám zase teď po dvou letech tam jsem a už taky nejsem nejmladší, takže si snažím ten každý zápas užít co nejvíc. Většinu času se ale Martin Slavík možná trochu nudí mezi náhradníky a tak si už kdysi dávno našel jedno na fotbalistu poměrně netradiční hobby. Jako finance jsem se začal zajímat někdy před 10 lety, kdy jsem už trošku něco začal šetřit nebo vydělávat fotbalem a přečetl jsem o tom pár knížek a řekl jsem si, že ty peníze musím nějak zhodnotit a zvolil jsem úplně tu nejjednodušší variantu, což byly otevřený podílové fondy a tam jsem začal v podstatě pravidelně investovat a i když jsem zažil vlastně během své, když to takhle můžu říct, investorské kariéry dvě krize, tak i přesto ty peníze vím, že se tam dají zhodnotit. Tenkrát vlastně to tady ještě moc v módě nebylo, takže každý se toho bál, byly tady nějaké jako špatné zkušenosti z minulosti, nevím, typu harvardské fondy a tak, ale to se všechno změnilo. Dneska ty zákony jsou postavený úplně jinak, jako, takže dneska už pokud si člověk vybere ověřenou společnost, tak by o ty peníze samozřejmě přijít neměl. Neměl, ale stát se to může, vždyť finanční svět postihly dvě krize v letech 2009 a 2011. Obě se dotkly i Martina Slavíka. Určitě byla horší ta 2008, jo. Tam to popadalo, konkrétně to moje dynamické portfolio, skoro o 40%, takže tam jako byl ten propad hluboký, ale zase potom pádu nastává růst, jo, takže tam jako zase se to dynamicky zvedlo a nabralo to razantní nárůst. Trpělivost, se kterou Martin zvládá výkyvy ve světě financí, je podobná té, se kterou vyčkává na svou šanci v teplickém dresu. Je to taky hodně o psychologii, jo. I v tom fotbale, i tady v těch financích. Jo. Tam ten psychologický faktor v těch financích hraje obrovskou roli, protože lidi právě začnou zmutkovat, začnou vybírat. Právě když jim to trošku nejde, nebo jim to třeba spadne trošku víc, tak začnou prostě ty peníze vybírat a to je ta největší chyba, že jo. Tam člověk musí zachovat chladnou hlavu, přestát tady tohleto období a potom třeba může sklízet to ovoce, no. A to je to samý u fotbalu, jo, protože u fotbalu, to je taky risk, že jo. Když začnete hrát fotbal, že jo, takže tam jako vsázíte v podstatě všechno na jednu kartu, i tady člověk samozřejmě může jakoby hodně ztratit a hodně získat. Já bych řekl, že spíš ten fotbal mě naučil jakoby se dobře chovat jakoby pak jako ve světě těch financí, jo. Že vlastně v tom fotbale taky u toho golmana je to hrozně specifický a tam je to o velkém soustředění a o takové té vyrovnanosti, takže to jsem si možná přenes i tady do toho. No. Teplická kabina žije fotbalem, ale když zrovna v tomhle tématu není co řešit, bere si slovo Martin Slavík a na řadu přichází výuka finanční gramotnosti. Kluci si ze mě dělají srandu, že ať si vemu flipchart vždycky na soustředění a že jim tam nakreslím nějaký grafy a konkrétně třeba Štěpán Vachoušek s Milanem Matulou ze mě mají jako druhý Vánoce, že jim tam vykecám díru do hlavy zase, co se děje v finančním světě a na finančních trzích, takže z toho mají samozřejmě srandu, ale zase když pak jako něco potřebuji, tak se třeba se mnou i poradí, nebo jdou se zeptat, co si o tom myslím. Martin Slavík, fotbalový brankář, ale také muž, který se umí pohybovat ve světě financí. Že by ovšem tahle kombinace platila univerzálně, to prý asi ne. Tak to nevím, takhle to nedokážu říct, ale nevím, jestli to je ideální spojení. Zase jsou golmani někdy trochu blází, takže tam můžou pak někdy něco zběsile nakoupit a pak to může popadat.